Dobrý den, mé jméno je Jan Fleischner a vítám vás v Košířích. Právě teď se nacházíme mezi ulicí Tršlického, Plzeňská a Mahenova. Tato lokalita měla historicky stigma ne úplně nejlepšího místa k bydlení, jenže to se velice zásadně mění. V tomto místě vyrůstá velké množství rezidenčních developerských projektů, nově je zde například Lidl, no a do budoucna městská část počítá s tím, že Plzeňskou ulici a Vrchlického přemění na poměrně hezké ulice, ne-li promenády, kde půjde pohodlně projít pěšky. No a v domě za mnou pro vás mám moc pěkný byt 3+KK, který prošel částečnou rekonstrukcí. Pojďme se na něj podívat. Slyšíte nějaký hluk? No neslyšíte, protože za námi jsou kvalitní plastová okna a za nimi ještě zasklená loďie. A ptáte se, jak se bude větrat? No, větrat můžete na druhou stranu, kde máte pokoj a ložnici, které jsou orientované do klidného vnitrobloku. No tak mi zavolejte, domluvte si prohlídku a já se na vás budu moc těšit. Mějte se hezky.